Jo, pravděpodobně jo. A hlavně ten právě ten Furion, to je taková ta klasika, celou hru toho Furiona nevidíš a pak najednou ti někdo zničí bázi. No já bych hlavně přemýšlím, jak bych hrál toho Furiona, možná bych tam rozjel hned takový Mjolnir, co nejrychleji hrál to na late game, než na ten early game a orchid hledání killu. Protože si myslím, že tato hra bude hodně dlouhá. Někde zpla. Kill? Tady na Vardu dokonce se mi zdá. Ej. Možná dostal Furion ulti. Slave má šestku, mohl by tam mě dát Chrono Council dál, přímo na to Dragonite, to se zvědav, jestli to budou schopni vůbec zabít, je tam spousta portek. Hlavně ten Paloky tam teď dělá spousty práce, dává prostor svému teammateovi, týpek je tam hodně low, možná ještě budou schopni zabít to. Faceless Voida, to bylo velmi těsné. Hodně vod pro tým Brute určitě, zabili enemy carry, který musí zpomalit. Je to normální, že ty Andlu lidi hledou ten Pit of Malice, než tu auru? Já nevím, jak se to hraje a tady mě napadá. Jo. Buď to jedničkovou nebo maximálně dvojkou auru a potom se domaxovat Pit of Malice. Tady se mi to líbí, protože mají ten arrow a mají i ice petu k tomu, takže na setup, jestli to je ten důvod, že se to hraje nebo jestli to fakt hraje normálně. Veludsko fakt není v metě, se mi zdá, takže netuším. No, ale kdo je tady, bude hodně v metě, je ten Faceless Void, který je tam rozjetý, je tam dobrý stun, ještě tam dokonce bude. No, ale Pit of Malice tam bude obrovský, možná to tam ještě budou schopni nakonec otáčet. Ten Void tam dává dokonce Chronosféru, zkouší tam se ten Makroper zabít, že to DKčko zabijou, vzadu ještě dokonce i ten Grimstroke a přichází Jojka, by se tady chtěl povybírat ještě ty další killy. Huty tady nakonec padá, Faceless Voida sice zabili, ale co všechno za to museli obětovat? Oli, teď tím skokem se byl schopný dostat pryč. Ono ty dvě backup a teďka ještě dostaví Void. Jojka. Hero je tam? Hero je tam, Grimstroke asi načeli, zatím nejsou úplně nadšení z toho, že by tam šli, ale divina to nakonec tam dávají Chronosféru, dokonce i Makropire. Instantně za to zabili Grimstroke a týpek nemá moc velkou šanci tohle přežít. Doufám, že teď půjdu toho roše, tak to doufám. A už tam letí Hero, docela brzo, ale je tam ten roš, asi scoutil. Tam ten Roche a už si jdou pro něj, Fazul, jak ten dává Forstone, jdou tam stromečky, Slávek, Filmy, Cuky, všichni jsou tam nalezlí a jsou jenom natěšení na to, aby si tam sebrali, no, ještě si tady dokonce jako bonus kill si vemou Rubika. Teď jsem buyback na tom Rubikovi, ale je to k něčemu, ty Hemi tady přichází s svýma iluzema, on by možná chtěl něco udělat, no, nám skáče hodně jak se mě dopředu Slave a backup, v tom backupu, tohle si myslím, že je ještě docela dobrý opening pro Brood, že tam dává dokonce i tu Chronosféru, chtěli by zabít tu Nagu, je tam dokonce Makropire, tohle by mohlo být velké, ještě s dokonce s tím dual brefem, uvidíme se nakonec schopný Hemi přežít, nakonec se mu podaří utéct, aspoň ještě chvilku, pojď spry, nakonec to tam přece jenom zabije, Huty zkouší otáče proti tomu Faceless Voidovi. To se mu i povedlo, ale zbytek týmu umírá nebo se buybackuje. Fazuliak by tady chtěl sebrat ještě ty Raxy odportit pryč, ale nevím, jestli ty Raxy nakonec povede sebrat. No, podle mě se celkem posrali, jakože zbytečně to odvezl. Tam zůstali tam ty bílý Raxy. Mohli to tam dát. No, týpek tady rozřídí Jakira, to by měl být snadný kill na začátek, už tam přichází Sleep s nádhernou Chronosférou, bude tam ještě nějaký follow-up, zatím ne úplně a hlavně ten Sleep. Konečně jim to vyšlo. Tentokrát si dává už BK, bo Faceless Void chtěl by tam něco rozjet, snaží se proti té naze, jenomže ta zatím nedostává úplně moc damage, přesto Butterfly se těžko dostává a to BK bo Slave jde absolutně k ničemu, ale aspoň mezi tím, mezičase někde vzadu zabili to DKčko, zabili Rubika a je tady velký chase právě to Hemiho na naze. Vyhodil veškeré iluze, které mohl, šipku nedostane, tak teď jsem zvědav, za jak dlouho tam doženou a jestli ho budou schopni dohnat, zatím to vypadá, že jo, dokonce už dává ispetu. Už je pokontrolovaný, tam ještě přichází kopa, se snaží zabít, alespoň Vilmíny, jo, ale nepovede se mu to. Nice. Už to pingujou. Tohle vypadá na rozjetý vlak, který se nezastaví, který půjde dál, sebere té čtyřky, sebere trůn a pravděpodobně budou kráčet. Vítězství v téhle sérii. Rubik, nemá šanci vůbec. Ten dva buybacky, ale to je příliš pozdě. Není co dodat, no, rozbíječi víceméně od začátku kontrolovali hru a trpělivě si došli ke svému vítězství nakonec. Fazil jak zahrál bez smrti, jak to jde? Ani jednou neumřel? To nešlo tady na Veduckovi. Ajajajajaj, Fazil jak Vedusko 1-0-20, tak to je něco. A přesně kvůli tomu vždycky musíte sázet na Fazuljak a to je přesně ono.
No, Slávek to bude zkoušet hrozně proti týpkovi, ale někde to by tam stačil možná ještě jeden kill spray, aby ho zabili. Nakonec Brisla budou schopni zničit. Slávek si dává Firefire, které by ho pravděpodobně mělo zachránit, opravdu je to tak, ale měl teda na mále. Bůh, znovu zkoušet rozdělit týpka, já jsem zvědav, kdo to nakonec přežije tentokrát, protože oba dva jsou zase hodně nakonec. Znovu Bristleback je ten, který umírá, no. Se Slave, kdyby dostal jeden killspray navíc, tak bych skoro řekl, že by tam mohli umřít, jo. Minimál na mídě byl fight o runu, který vyhrál Jojka a ještě uklikl ten regen, takže na mídě se dohrálo propuka takzvaně. Tohle definitivně rozlousklo ten midlový matchup. No, teďkom, filmy by mohl být jedna ulti. No, tam přichází Stampede a Olis tam snažil někoho nakoulet, ale to se úplně nepodařilo, Stampede se dostanou pryč. Eclipse prakticky k ničemu a teď možná ještě Fazru, jak bude zkoušet tohle otáčet, bude mít ale stomp až za příliš dlouhou dobu, ale Jojka je ten, který si sebere kill na tom Taskovi. Hemi se stáhne, ten nebude tím obětním beránkem. Jedná zkouši ještě do Fazru, jaká je tam jeden beam, pár red flicků dozad. Tam nešťastně ten tu skarnágroval toho creepa, to mi zdá. Mm-hmm. Ten Lucen beam, teda to ulti šlo hodně do něho taky. Nicméně jo, ale já si myslím, že Jakuby, počkej, že toho Hemiho přece jenom chtěli zabít, má na sebe ještě toho Brouka, Slávka za zadkem a Jojka přichází s Sonic Waveou. Dokonce Stampede, ale to by asi spíš na midlu, aby se dostali z téhle akce, protože Oli je tam se snažil rozjet, je tam hezký Willowis, budou na to schopni zabít toho Grimstruka, pravděpodobně i toho Kentaura, to se jim podařilo, ještě jsou tam další dva hrdinové chycení a týpek jde dopředu, myslím si, že by toho Venomancera měli zabít zrovna tak a podařilo se jim to, nakonec sice Oli je ten, který si bere tenhle kill, ale té trojice hrdinu mrtvých, zase je to vyčinžované za tu Lunu, ale furt dobrý, je to přímo skvělý, to jo. Naše tři ty styky do další hry, už dvakrát. Ne, tak nějak proběhl pod radarem. Tady nějaké rozjetí na to vývrat, to by byl docela zajímavý kill, kdyby se jim podařilo, je to trošku teda zalagovalo, ale... Jako, já to nechápu, on už to udělal podruhý, ale bude teamfight, pak se k tomu vrátím. No, tady rozdíl na tu kopu, to by byl docela jednoduchý kill, že vyhodili na to Eclipse, ale velmi rychle ji vybrali. Tady teamfight pokračuje tady trošku vedle, je tam dojezdský Soulbind, vypadá to, že by mohli zabít na to Taska. Nevím, jestli úplně toho Bristlebacka, ten má na sobě ještě Lotus Orb. Ale Willowis přišel relativně vnívej, že se tam týpek snaží dohnat, alespoň toho Venoma se mu podaří, ale je hodně low a vypadá to, že Jojka by si ho tam měl vybrat ještě pod těma stromama. A pak odportí s tamá pryč, tohle dopadlo velmi mizerně nakonec pro Team Brood. A to je další pokus pro Roshana. Aby ho chtěli rozbíjet, že si vzít. Ale Brood se blíží a ulti tady zase našel právě to. Vývran si dává BK, snaží se tam něco udělat. Hemi tady ale rozjíždí velkým Eclipsem, jak do toho, jak do Filmio, tak dokonce do Fazuli a Kajoka tam ale přichází s velkou Sonic Waveou, no by mohli otočit a zabít to Lunu, to se jim nakonec podařilo. Bylo vysvět tam nepříjemné, ale ne tak, aby na to umřeli. Možná by to ale mohlo stát život toho Vývra, ten si tam dává ale to defenzivní stopnutí zpátky. Puk se ta stava snaží dostat pryč, ale takové štěstí nemá týpek, ten prostě nejde do orbu, aby se z toho dostal pryč. Ten tam musí trpět všechno a nakonec utrpěl i smrt přímo, ultra kill pro Jojku. A rozbíječi jdou znovu na high ground. Chtěli by si tam sebrat první stranu, to se jim daří velmi, velmi rychle i přes ten Reaper Kit, není problém, tohle prostě uklikávají. A jde se dolů. Jde se dolů, no. Team Brood, těžko, těžko s tímhle, ještě bude něco dělat, je na to Jojka. Skáče hodně hluboko na to, aby si zabili toho kotla, ten je po buybacku a má smůlu. Příliš, příliš pozdě, tohle jsou opravdu mega creepy pro rozbíječe, dokonce ještě rozdíl toho týka, tohle zase bude velmi rychlý proces. Je tam hezký Eclipse, ale jakoby nedělal vůbec nic, tak je tam v obložení úplně všech, Fazulák je hodně low, ale v tenhle moment, co je low HPčka pro ně? Vůbec nic, to je GG. Ještě hudy to otáčím si to kojilo. Pozdě trošku. Pozdě. Slovensko. No jo, no, Fazuliak jede. Fazuliak má své priority jasně nastavené. Byl to jeden Slovák versus jeden Slovák, ne? Pokud se... Ne, dva. My bad. No, v minulé hře Fazuliak táhl svůj tým, v téhle hře si myslím, že to je spíš Jojková výsada, 15-1-10, zadařilo se mu. Přesně tak, tam udělal, podržel ten tým v early gameu. Mm-hmm. Jako ten midový matchup si zdominoval úplně jednodušenou. Ale prostě, bylo vidět, že vyhrál lepší mida, tak kdyby tu byl trojku, to si myslím, nebo aspoň tuhle tu hru určitě.
Dobrá teda. Tak s tímhle se zloučíme a předáváme slovo na panel.